Stezka na Sněžku. Impozantní hora, tyčící se na sever od Alp a na východ od Karpat. To je nejvyšší hora České republiky, hora nesoucí název Sněžka. Kdo by nechtěl alespoň jednou v životě zdolat vrchol nejvyšší České hory a shlédnout z výšky 1603 metrů do širé krajiny pod sebou. Proto jsme se i my rozhodli pro tento nezapomenutelný zážitek a jdeme zdolat naši nejvyšší horu. Začneme náročným výstupem z Pece pod Sněžkou a dojdeme až na samý vrchol Sněžky. Budí zdání nepřístupnosti. Kdo na ní vyjde po svých, ocení nerušený výhled na Českou kotlinu. Po zdolání jejího vrcholu a dechberoucí vyhlídce do krajiny budeme pokračovat podél Úpské hrany k bývalé Obří boudě a dále až na Luční boudu. Zde se nám naskytnou nádherné pohledy na Čertovu louku či Stříbrné návrší. Zpáteční cestou do Pece pod Sněžkou projdeme Sedmiroklí přes Modrý důl okolo Studniční hory. Krkonoše, úchvatné pohoří, je staré téměř 600 milionů let. Prostá a chladná severská krása naší nejvyšší hory spoutá a uchvátí vaše smysly. Pojďte proto s námi zdolat nejvyšší vrchol České republiky. Vrchol, který nese hrdý název Sněžka.